Oh. Vypadá to na turbulenci. Oznámím to cestujícím. Vážení cestující, připoutejte se, prosím. Očekáváme mírnou turbulenci. Děkuji. Cože? Mírnou turbulenci? Jo, to se nemusím připoutat. Co se děje? Co se stalo? Prej říkali, že se očekává turbulence, ne ztroskotání. To je zima. Hele, je světlo. Radši se budu podívat. Musí být taky líja. To už kapnula. Haló? Pane, jak jste se tu dostal? Já jsem tady ztroskotal při skákání padákem. A co se stalo s tím mojím letadlem, samozřejmě? Nevím, jen jsem slyšel výbuch. Sedněte si. Děkuju. Nemáte nějaké horké pití? Ano, mám, ale nejdříve musíme přečkat nos. Tady máš to svoje horké pití. Děkuju. Hele, nedaleko odsud jsem viděl nějaké město. Dobře. Jak se vlastně jmenujete? Já jsem Zík. A ty? Já jsem Jack. Dobře. Tady v karavanu mám menší výzbroj. Pojď. Pojď, tady je ta výzbroj. Tady? Docela dobrá výzbroj. Jo, taky si říkám. Jo, a to město je asi den cesty tam tím směrem. Stačí už projít jenom přes tuto džungli. Hele, Zíku, to vypadá jako posunaté místo. Fakt, že jo? Hele, tam vidím to město, ale rychle, ať jsme tam ještě před svítáním. Rychle, jede vlak! Počkáme tady do svítání, dobře? Dobře. Je, podchod, jdeme tudma. Rozkoumáme toto město. Ale autobus. Bullseye. Já nevím, asi ne. Co se zabídlíme? OK, vystupujem. Vypadá to tady krásně. Ale však tu nic není. A. Hej, tady jsou vedle dveře. Hele, sekera. Tak si ji vem. Hej, tady jsou schody nahoru, pojď. Hele, musíme se prokopat. Nech to na mě. Kde ses to naučil? Tak pracoval jsem jako dřevorubec kdysi. Aha. Kdo jste? Já jsem Jack. A já jsem Zík a jsme přeživší. Já jsem Jacob. Tohle je moje rodné město. A musíte si dávat pozor. Každou noc je tu plno mrtvých duší.
Ne, je noc, musíme přespat zde. Počkej, tady mám autobus. Můžeš jeleme nás uvést? Jasné, pojďme. A já jsem nechal otevřeno. By tě mohli vykrást. A děkové, co budeš dělat ty? Já to budu hlídat. Dobře. No moc věci tady není. Zkusím něco sebrat. Je to zrovna kvárč. Ok, mám všechno. Dělej! Pojď! Pojď! Už jdou! Dělejte! Dolu, okamžitě. Dobře, šlo na práce? Asi tak nějak. Toto je denní rutina. Nechci vidět ani jednoho. Žádnou... To ale bude lehké. Žádného chcíplého důchodce tu nechci vidět. Už se trošku potí, moši. Já co vy? Joj! Teď mě kousl asi jeden. Tak to seš háj, no. Ty zabijem protože potom. Léky proti tomu nejsou. Ty zabijem potom. Ale já jsem imunní. Mě kousla kráva. Hele, jdu, můžeme ho prohledat, ne? Tak jdeme. Dobrý. Pojďte. Jej. Uzavřené dveře. Mám sekeru, rozkopu to. Ale truhly, už nesou v nich věci. Asi já. Wow. Oblečeme si je. Heleme se. Diamantový meč. Hele, auto. Nastaneme do něho. Já to jdu zkusit nastartovat, jestli to jede. Já mi ho dva, půjdeme dozadu. Dobře. Pojď na sedy. Ro! Hej, Lucy, nastartoval jsem to. Dobrá, kam pojedeme? To přistávám. Dobrá, zde máš mapu, orientuj se podle ní. Jo. Zatím. Čau. Tak. Co se stalo? Kde? Musíme honem. Dělej ven. Vstávej, dělej. Co se stalo? Máš vůbec řidičák? No, zapomněl jsem si ho doma. No. No, jak to určitě na fejkovo. Jak to tak vypadá, tak se trošku promáčka střecha. Ty jsi bez tak na fejkovo. Řidičák, no jdeme. Nikomu se nic nestalo. Ale to je nějaké krvavé stopy. Na to kašli. Ale nešahy na to radši. Nikdy nevíš. A, to je cesta. Loď. Že není poškozená. Doufám, že pojede. Kluci, můžu řídit? Musíme to skočit. Parkour! My jdeme do kajuty. Jdeme bože, to je tvá. Jdeme. Sakra, pavouci. Oh, pavučiny. Nemám rád pavučiny. Já je po ničí. Zíku? Ano. Budeš řídit. Dobře. Prostě nenabouhnej tuto loď jako auto. Já to jdu zkusit nastartovat. Dobrá, běž. Tak co? Kam plujeme? Plujeme na sever. Do vojenské základy.
Musíme skočit, okamžitě! Ale jo, zaparkovali jsme celkem dobře. Už nikdy nechod za volant, prosím tě. Vememe tam. Já řídím. Ne! Ne! Máme zkušenosti s tebou. To, co jsi udělal. Zase. Aha. Vím. Dobré. Jedem. Je, bedna. Zbraně, hoši, pojďte si vzít. Tak. Berem AK-47. Hoši, tu jsou i flashbangy. C4. O. Pěkně. Dobrý. Grenade. Tak, flashbang. To mám výbavičku. Mám zpátky nahoru? Já si trčím věci do batohu, tak. Ale mám jen zpátky nahoru a hlídat? Ano, běž. Zombíci! Jdu ti pomoct. Hlavní nejsou náboje. No. Pojď taky. Počkejte kluci, já jsem granát. Tvojí flashbang. Další granát. Přebíj. Dobrá práce, kluci. Čajanti! Musím do nich hodit granát. Přebím. Ten čajan začal lítat. Oh, máme je, hoši. Dobrá práce. Čajanti mají křídla. Sakra, kde je moje helma? Kluci, kluci, stavejte! Kluci, stavejte! Co se stalo? Kluci! Co? Co stalo? Byli jste asi v komatu. No, my jsme byli v komatu. Asi už nebudu řídit. No nějak. Jak to asi zaparkoval? A prej, že já neumím řídit. Jsem ospalej, no. Problém. Já taky. Vymluvím. Ach jo. Moje nohy jsou staré. Proč tu není výtah? Tak by tu nefungoval. No, to je taky pravda. Wow. Co je tu? Tak se... Hele, jsou tu nějaké počítače. Nejdorožnou, co jak to tady vypadá? Jdu to nakopnout. Zde nahoře strašná zima. Bože. Jak já nesnáším zimu. Je to tu. Mělo by to být. Musím jít zpátky. Haló? Jste tam? Jo. Tak co? Pojďte nahoru. Jdeme. Co teda? Dobrá. Jo, jede to. Jede to. Musíme kontaktovat zbytek města. Dobře. Haló, haló, že je někdo v tomhle městě? Ano, malá skupinka. Kolik vás je? Je nás 10. A kolik vás? My jsme 3. Ano. Kde se sejdeme? Sejdeme se v... Je, vrtulníky, vezmem si tam ten. Okay, s vrtulníkama jakože umím, takže mohl bych. Tak jo. Tak. Nasedej. Tak pojď, Jacobe. Radši se připoutám. Okay. Jacobe, za tebou. Co?
Hej, truhla. Je? Oh. Parašut. Padák. Vstávat! Okamžitě! A co se stalo? Vstávej, dělej. Já jsem se zapomněl podívat na instrukce, jak ovládat. Okamžitě. Helikoptéru. Připravte se skočit. Teď! Jej, čínská restaurace. Zde jsem chodíval jako malý. Fakt? Ano. Chutnalo to tam dobře? Docela jo. Jo? Skoro, že je to apokalypsa. Bych si tady taky zašel. Je to pěkné. O, to je pěkné. Zombie! Přebijím! Házím granát, pozor! Odkaď se berou! Musím se schovat nahoru! Kudma! Teď, pojď! Díku! Kudma! Jsem! Už běžím! Jdou další! Pozor! Oh. Dělejte! Musíme skočit! Musíme skočit. Jsme za náma, musíme skočit. Skočit, okamžitě. Já jsem tu. Já taky. Já ne. Já. Ne, já. Já. Dejte se. Ty se do toho nestarej. Já. Kamže já? Já jsem jenom helikopter, což je nic. Ty tank. Tank zase. Tank. Víš, co to je tank? Dejte se prostě řídit, Jake. Co je tank? Helikopter. Nechte to. Helikoptera nás mohla zabít. Jakope, běž. Sakra, zase jsme se nabourali. Zíku! Zíku, vstávej! Co je? Zíku, zase jsme se nabourali asi. Zase? Se? Použel. A kde Jacob? No hele, schody. Najdem ho asi někde na zemi. A opatrně hlavně. Hele. Oh. Tak tam musíme jít. On je asi zasekli, já nevím. Jacobe? Haló? Jacobe, žiješ? Jacobe, jsi v pořádku? Ano. Hlavně je, že žiješ. Kdyby nebyl ten pás, tak už by jsem byl asi mrtvý. No ale, v každém autě je přece pás, ne? Některém ne. Maži, no. Pojďte tady. Pojďte tak. Za mnou. No jo. Kam vlastně jdeme? A pojďte za mnou, hledáme nějaké auto. To se tady někdo taky asi hezky naboural, já nevím, asi. Ale počkat,
kde mám prosím vás brnko? Aha. Nenechal jsi ho v lodi? No. Asi jo. Budeme se muset vrátit? Ne. Ne. Najdeme jináčí. Kašlem na to. Uvidíme, najdeme nějaký jináčí. Okay. Tak jdeme tady, třeba. Budeme si muset nějaké auto vzít. To tak vypadá. Hej, toto je pěkné, aha. Jdeme je prostě zabít. Vsadím se, že nikdo z vás nebude mít více kilů jak já. A co? A mě, že přežijeme, ne, Jakobe. Tak trošku zábavy, ne, do toho umírání. Okej, okay, máme. Když ji přežijeme. Jdeme tady asi. Toto se mi... Já rozsvítím. O, jde to. Já se sednu. No. Budu tě kontrolovat. Kam pojedeme? Pojedeme do nejluxusnější vily v celém městě. Teď jsem to nenaboural, ale... Počkej, počkej... Co to poprosím? Takže... bum, jeden patník nabouranej... Sakra... A tady... Aha, druhý patník nabouranej, no, tak... Nevím... Hoši, jdeme prohledat tento barák. Okay. Já si musím, že to nejde... Buďte na pozor! Nikdy nevíte, co tu můžeme najít. Podle mě, Žíkové, tohle není barák. No, tak se zkusíme. Hoši. Hele. Připravte si rakáčka. Hele, bariéra. Tak já se jdu kopnout tady. A žádný nakupní vozík. Co si chtěl koupit Nutellu? Myslím, že by to Nutella nebylo. Kluci? Kluci? No? Pojďte tady, tady je žebřík a schody. Wow. Tak, jo, kluci, dávajte si pozor na každý vaší krok. Oho. Pěkné, hoši. Hele, nějaké kavinky. A nějaké poznámky, hele. Jsou tu tři nesplněné. Sehnat dopravní prostředek, vyrazit do NASA, to z města. A okay, tak jsme mohli jít do NASA, ne? No jo, jako možná jo, ale... Já bych tady asi přespal. Tak zabírám si... Každý si se zabere kabinku nějakou. Tady si beru. Tak dobrou. Dobré, dobrou. Dobré ráno. Kam pojedem? Já bych šel asi do té NASA, já nevím. Dobré. Ale jo, můžeme jít do té NASA, ne? Asi dobré. Jo. Ale já bych sem tu ještě jednu noc počkal. No jo, to je pravda, protože my nemáme ještě auto nějaké. No jakože máme, ale... Ale došel benzín. No, bohužel. Já jsem Jack, tohle je Z a tady tenhle ten je Jacko. Kdo jsi vlastně ty? Já jsem Danny Fry. A my se spravili, že snažíme dostat do NASA, takže jakože nechtěl bys jít s náma? Jakože je to kousek odsud, tak
můžu vás navést. Jo, super. Tak, jdete za mnou. Tak, a teďka budeme muset přes dínu a pak nahoru. Tak. Ale můžete se zeptat, máte někdo náboje do AKčka? Já? Já? Nemám žádné. Dobře, dobře. A ještě další otázka, nemáte někdo auto, jak bychom se tam dostali dřív? Auto máme, ale není v něm. Bohužel na obrané, no. Jo, dobrý. A máte někdo žízeň, hlad nebo něco? No, já jsem sluho a myslím, že já i Jacoba. Dík. OK. Hej, co to tam je? Vypadá jako kamion, hele. Hej, hoši, kde je Zík? A jo, to je pravda. Tady jsem. Jo. Pojďte. Jo. Jo, bacha. Tak, teď jsem malou klouzl. Tak jo. A Zík, jsme tu? Já řídím. Nastupte si na korbu. Jo. Dobře. Aby si nenaboural. Jo, já jdu tady k dozadu. Tu nahoru. Hoši, když to zvládl i Jake. Tak, to zvládnu já. Tak pojďte. Zatarasená cesta. A já se divím, že já jsem nespadl z toho kraje. To, no jo, no. To je divné, no. A držel jsem trošičku zadek asi. Nevadí, to ale důležité je, že jsme u Nasy. A hlavně, že jsme i naživu, ne? A Helena se truhla, tak já se podívám, co v ní je. A náboje do AKáčka. Tak, já si... A co prdele, hoši? Ne, mám zničenou spoušť. Takže ho můžu akorát tak vyhodit. Na kačku máš teď k ničemu. No, tak je pravda. A, tak se ještě tady podezřídnem. No, co to bude? Zajímavé tady, hele. Tak, co tady máme? Takže, jo, kalhoty. Já se podívám tady k dozadu, jo. Jo, dobrý. Tak, mám tu kalhoty. Nějaký boty, tady. Čepice, wow. A, dobrý. Tak, mám tady ještě čestkojec. Já se to ještě podozím. Tady dozadu? Já se nic nenašel tam vzadu, kluci, jo. Tady nic. Jste to všechno to vykradli. No já nic. A heleme se, co je tady vzadu. Já musím se tam podívat, tam nic není. No jakože tady je AKčko. Kluci. Vidíte, co já? Wow. Apollo 13, horší. Co tam je? Jo. No tak, kdo to z nás bude čeknout? Půjdu já. Dobře. Denny, kdyby se něco stalo, zde máš moje AKáčko. Děkuju. A Bůh tě ochraňuj. Děkuji. Pozor, zombíci! Ne! Toto se nemělo. No, vypadá to, že... Je mrtvý. Ne, že jeden z nás tady už bohužel není, no. To se nemělo stát, to... Tady leží jeho meč, kde se vezme. To se nemělo stát, Jacobe. No, počkej, podívám se nahoru. Vzpomínejte v dobrém, kluci. Nemá někdo nějaký fix, že bychom tady aspoň něco napsali? Asi ne. Ale jakože mezi tím, než bych se pustil do akce, aspoň ten... Ale kde bychom ho mohli pohřbít, jako no? No, jako já bych ho pohřbil tady na trávě. Stejně, už tu žádný člověk není. A co ty víš? Tak co, tak začneme kopat? Tak můžu.
Ale nevím, jak se nám to bude chopat rukama, ne? Tak asi jo, tak. Tak. No, tak asi nás čeká samostatné dobrodružství. No, jak to tak vypadá, tak asi jo. No. Tak, ale jako sice Jacoba znám chvíli, ale byl to dobrý chlap. No, ale musím říct, že to tady vypadá dobře docela. No. Pěkná velká NASA. Přesně. Pojďte. A vypadá to na nějakou špinavou pracičku. Ano, tak asi jdem do toho. A hele, mám musová ekrana, takže lehká práce pro nás. Co to tam? Kope moc to zbraň. Přesně. Kope mi AKčku. Bože, nemám tu jenom málo. Poslední. A jsme si kvit. Ok. Tam. Pojď. No, tak jdeme dál. Jdeme tam tím směrem, ne? Rovně prostě. No jo, teď aby se měli... A halama se, kdo tam je. Další špinavá práce. Vrát to další, jo. Já to zkusím. Aha! Takže já mám aj scope. No. Kdo nemáme sniper? No ale na tom lákačku je taky zkouška. Škoda, že nemáme Jacoba. Byla lehčí práce. Přesně tak. Jacob vždycky měl dobře mířit. No, byl mě... Dalo by se říct, že on byl voják. No, byl voják, no v podstatě. Tak. No a možná nepřemýšleli jste o tom, že kdyby jsme náhodou... A zase, ti zombici si nedají pokoj prostě. Ach jo. Já to zkusím jít vykosit mečem. No tak, ten meč. Radši ne, no. Že... Radši ne, ne. Co ty víš? Nechoď k ním tak blízko ještě. Ale Ježíš Maria. Stačí, že jsme přišli od Jacoba. To mi nemluv radši. Tak, je to asi dole, no. Ale víte, co mě zajímá? Nepřemýšleli jste teda o tom, že pokud půjdeme do toho raketoplánu, nebudeme na Měsíci nebo na Marsu a nebudeme mít kyslíkové bomby, takže můžeme i umřít. To asi najdem. Protože asi musíme jít tady nahoru. Tak je to první hoši. Jestli jakože chceme. No ale tak jestli půjdeme nahoru, tak asi naše cesta teda bude končit, pokud... No ale taky to můžou být nějaké zajímavé předměty. No, to je taky pravda. A co když ten plán vůbec ani nebude fungovat? No, to si podle mě nemyslím. Tady, wow. No, tak jsme tady. Zabírám si tu pravou. Tak já mám prostřed. No, tak bohužel nám je zůstala ta poslední, no. To je skafandr. A jo, no. A padák. A jídlo a pití. No, dobré. No, ta hlama. Tak, sedím tady teda. No, už mám ty jo. Jo, a zavřete dveře. Dobrý. Cítím se trošku blbě s tím. A, učím, co mě to dává? A hele, světlo. Světlo, tady toto? Taky. Tak dobrý, co, letíme? Tím líp.
Já si, tak, jo, a máte někdo hlad? Já mám ještě jídla. Já nemám hlad. Ty? Já se jdu podívat, jestli tam něco mám. Ale jo, mám jedno jablíčko. A Jacku, chceš taky jídlo? Jo, vidí. Já mám jakože, takže. Tak, asi teda odletáme, jste připraveni? Jo. Jeden. Tak. 3, 2, 1. Teď. Sakra, vypadá to, že máme málo paliva. Já si srand. A dělej. Zase navorali. Nečekaj. Danny? Danny? Co je? Máme hladké přistání. No, to vidím a prosím, sundáš mi osaď? Dobře. Dobré, myslím, jo. Dík, jo. Ale tam je zík. No, rozbila se mi ale maska, ty jo. Tak. Díku? Mám zkusit jeho té brači? No, zkus to. On prostě nežije. On nežije. Nežije, no. Zíku? Klidně si to zkus. Zíku? On nežije. Já ti to říkal. Tak jsme na to jen my dva. No. Tak asi jdeme. Jacob a teďka ještě Zík. Přesně tak. Bohužel. Ale to vypadá, jako kdyby se to dalo prohledat. A jsou tam nějaké čestky? Se podívám. Oh, lepší výbava a zbraně. Tady jde, A jídlo a pití. Já jsem našel nějakou dobrou broxandu. No, já mám. Jupí, konečně helma. Konečně. Mám pití, jídlo, mám všecko. Já si jdu zkusit. B. Dobré. Hej, a co je tady na zemi? Mám... Já jsem našel bazuku! Tak ji použij jenom, když se vážně bude potřebovat, protože... Dobré, a pak mám ještě flashbang a pár dalších zbraní, ale... Ale vidím, že tohle je asi armádní kamion. Asi jo. Tak asi prohledáme... ten kostel, co? No, my se jdeme vlastně kouknout do toho kostela. No, přesně tak. Myslíš, že tam bude něco dobrýho? Já odhaduju, že jo. Já si radši připravím bazuku. Nevíš. Tak nic tam není. Dobrý, tak jsme tady, ale... No, prohlej to dole, já půjdu nahoru. Ok. Nic. Jacku? A? Bude se nám hodit kompas? Myslím, že jo, hele. Dobré, já si ho nechám. Jacku? Našel jsi něco? Ne, zatím jenom prázdnej. No já mám nějaký deník, tak pojď nahoru, já ho přečtu. Tak. Co to je? Ještě nějaké zvuky helikoptery, hele. A jo, to přistává, tak pojďme dolů. Tak jdeme tam. Tady jsem to asi slyšel, no, slyšeli. Au! Kde to jsme? Kluci, budu se vás ptát na 3 otázky. Jaké? Klidně. No. A stejně, místo toho, abychom ti odpověděli, to radši umřem. No dobrá, tak si běžte prospat. Zítra se na vás zeptám. Tak jsme se si to zbudili, ale...
Děkuji, já to zkusím otevřít, ale bojím se, že se najednou zbudí. To jedno. Zkusím to prvně přes dveře. No, jde to. Za chvíli to ale, bude. Ale, tam je pačka. Ale jo? Tak počkej, bacha, já to zkusím. Pačka, ale jo, zkusím. Počkej, já to zkusím. Už to bude? Počkej, jo. Pojď, dělej. No, dostaneš se pryč. No, my potřebujeme věci, tak vedu. Ale tak my potřebujeme věci a potom bych vzal k jeho helikoptéru. Já myslím si. Jo. Další, já sobě věc. Tak pojď, ale potichu. Přesně tak. Jdeme nahoru. Jo. A... Možná má krásný tady je ta kráska. Aha. Pojď tady nahoru. No, mám řídit já nebo ty? No, radši ty. Já tě nechám. Dobře, tak dík. To je moje helikoptera. Vraťte se zpátky! Musím jít pro auto. Hned. Hele, čeku, něco v dálce vidím. Vážně, se podívám radši. Ale fakt, že jo? Tak stejně nám dochází palivo, tak asi tam přistaneme, ne? A jo, nám dochází to palivo. Dobře. A dnes skončíme jako další. No, tak jsme tady. Krátké přistání, partnere, hele. No, tak jakože, víš co, když si pra, když umíš, tak umíš. Potřebuješ to slyšet? Tak potřebuješ. Já jsem to v podstatě od 2015 do 2017 jsem to pracoval a pak mě vyhodili. Za to, že jsem vymyslel jako si lék, ale... Prostě pak mě vyhodil teda. No, jakože... Jestli se ptáš... Jaký lék? Jaký lék? Na ten Souls X. Jakže? Souls X? To je to, kvůli čeho je ten... Prostě jsou ti zubíci a tak dále. Takže, počkej, v tom deníku bylo napsané, že se to nějak jmenuje Souls X. A jo, ten deník jsme si vlastně napsali, tak já říkám, že přešlu. Takže, slyšel jsem ve zprávách, že se prý šíří virus pod nějakým názvem Souls X. Asi jo, teda. Prý, že je to nějaká nákaza, která pohltila celou Austrálii. Doufám, že se to se nerozšíří. Den 21.6.2018. Už se to asi rozšířilo do tohoto města. Slyšel jsem venku střílení, takže se to a tady dostalo. Doufám, že to nepostihne i mě. Den 23.6.2018. Ano, dostalo se to zde. Viděl jsem už jednoho zombíka, dalo by se říct. Putoval někde v nákupáku, tak jsem radši utekl. K večeru jsem zase slyšel zvuky střílení. 24.6.2018. Spolčil jsem se s nějakou četou, která mě prý zachrání, tak doufám, že mi dal žou. Den 26.6.2018. Snažili jsme se s četou přesunout na letiště. Nikdo krom mne se zde nedostal, vždycky se někdo obětoval. Letiště je celé obklopeno zombíkama a na něm také. Rozhodl jsem se zůstat tady v kostele. Jsou asi 2 hodiny ráno, zombíci se sem snaží dostat, nemám munici a když na mě začnou útočit, tak mě kousnou. Prosím, jestli tohle čtete, tak prosím, opravdu prosím, spaste toho měst a pak jsou tam pak už tam nic není. No tak teda, to je ten Soul X, tak pojď za mnou, já ti tady, se tady mám trošku menší laboratoř, tak jsem to ještě pracoval. To jsou teda ty léky ještě možná. A jo, jsou to ještě, dokonce ty dobrý. No, vem si tu druhá. No, já se bojím, když si to vemu. A tady v druhách jsou takové ty léky, tak si to celé vyber. Ale ne, mě budou stačit asi tak léky. No a nejlepší je, že to dokáže vylečit i... A, jedno mi spadlo. A že to dokáže vylečit i mrtvé. No moment,
Tak proč jsi nevzal s sebou? Už jsme mohli zachránit Jacoba a ještě Zeka. No, ale jo, to je taky pravda, ale jak takže, ale jak mě vyhodili, tak jsem si nemohl nic vzít a zabavili mi to tu. No. Ale nevěděli, že to tu je, tak já vezmu ještě ten zbytek, co jsi teda nevzal, a když tak. A tak bude se to hodit, kdyby náhodou. Ale víš, co mě zajímá? No. Jestli nás najde ty jo, ten, který nás údajně chtěl zabít. No, tak. Asi ne, jako. No, jakože jsme docela daleko, tak. Už ne, tak. Tak, kde? Mám jít nahoru, nebo? No, já půjdu nahoru, ty jdi dolů radši. Dobře. Když tak mě zavolej, pokud něco najdeš. Dobře. Tak já se jdu podívat tady. Jak krásné vzpomínky na toto, no. No já se... No do háje. Dobrá. Jsem na jedná stůl musel. Ne. Nic. Jsou špatné věci. Nic. Tam je špatné věci tady jsou. Ale něco toho tašku. Aha. No asi to nic není, no. Jo, nějaké. Tak nevím, nic. Tak. Pro mě si to rozsvítí? OK. A truhla nějaká. Nic v ní není. Oh! To je soul kámen. Musí to rychle ukázat Jackovi. Děkuju. Dobré, dáme na ní. Jo. Máš nějak hodně nábojů do té bazy? Jo. Něco jsem totiž našla nahoru, pár těch věcí, no. Začně kope ta brokovnice. Dobrý to. Děkuju. No. Děkuji, já jsem skákal a pak jsem střelil tím tou bazukou. Tak se mi něco stalo s nohou, asi se ti vyvrtl kotník. Tak zkus ten lék jakože. Možná no, tak ale co když to nebude fungovat? Funguje to na ty nakažené, tak můžu to zkusit. Ale jo, už to přestává bolet, tyjo. A jo, funguje to dokonce. Já se ti teďka docela bojím, protože... No, nemusíš, ono to je právě, že... Prostě proti klac toho výzkumu. A ještě, jak jsem byl nahoře, tak jsem našel Salus kámen. A fakt to je kámen, který pokud zničíme, tak už by nemuseli být vůbec žádné nakazy. Prýtě? No jakože, jak já jsem to ještě pracoval, tak to je kámen od doktorky. Už nevím, jak se ani jmenuje, protože stejně furt byla jenom přísla. Tak můžeme to zkusit zničit, ale prý to moc nejde, musíme to zničit nějakým mečem, ale nejsem si jistý jakým. Mm-hmm. Můžu zkusit normálně, ale nejsem si... No, nefunguje to. No tak, jdeme. Radši pryč. No tak, Jacku, kde? No tak můžeme asi zkusit najít ten meč a pokud se nepovede zničit ten kámen, tak zkusíme... No hele, asi... ale otázka, kde najdeme ten meč? Tak jakože, měl by to být meč. A meč byl ve starověku. No ne starověk ani moc. No já nikdy dějepis ani neuměl. Ale no. To jedno. No přesně tak. Ale tak jakože je to starověk, tak asi to bude na nějakém hradě. Ale počkat. Jako víš, jak jsme kradli tu helikoptéru? No. No a jak jsme vzletli, tak asi tak 500, no ne 500, tak 200 metrů. No tak 200 metrů od toho domu. Asi byl nějaký hrad, tak neskusíme ten? No ale jak se tam dostaneme? Nemáme auto, nemáme nic. Ani tu helikopteru. Já bych... Jo, jakože jak... No, jakože já nedaleko odsaď mám dům, tak... A já tam mám auto. Můžeme zkusit auto. Divné. Musíme mít dům na... Někde v poušti. No, tak jsme tady. Pač.
Máš to krásné, hele. No jakože moc peněz mi nedávali. Stejně, víš co, vymyslel jsem... Ach jo. Ti to někdo zničil, že jo? No... Byli to ti, co vymysleli Soul X. Či já se podívám, jestli tam ještě nemám nějaké to jídlo. A jo, a v peci. Jo, taky. Spodíváme Jo. Chceš steak? Já třeba. Jsem pěkně dlouho nejedl. Tak tady máš steak, a jestli chceš, tak tady máš i vodu. Dík. A máš zač. Jo. Já si asi pustím, no tak nebudem tu na chvíli třeba ještě? Jo. Dobrý, času máme dost, ale. Tak to bylo hodně, ale hodně libovej film jakože. Pustíme si ještě jeden nebo už jdeme? No, já bych si šel lehnout, ale možná tu je jenom jeden gauč, nebo pro jednoho člověka postel, dalo by se říct. Tak. Je. Tak dáme to takhle, jeden bude hlídat a jeden bude... A nebo víš co, tak si lehni, já si lehnu klidně do auta. A nebo víš co, můžeme jít do toho auta. Tak mě zajímá, jak to máš v tom autě, to máš hezké. A jo, dá se, normální auto prostě. Ale, tak kdyby si to potom někde třeba, nevím, tak jakože, tak až bychom spát. No a nebo jakože budeme mít, ale tak v noci to vycházejí nejvíce asi ti zombici, takže já bych si asi lehl do toho auta, bo je to obrnění, takže. A dobrý, tak já si lehnem. Dobrá. Děkuji. Tak pojedeme už do města? Takže já budu spát tady. Ještě? Tak já nastartuju auto a můžeme jet. Teď. Vezmeme to tunelem, anebo půjdeme tu dma, po cestě. Já bych to šel asi po cestě, co ty na to? No, radši po cestě. Ale tak, vezmeme to kopcem, pojď. Radši. Je to rychlejší. No a jak se tam teď dostaneme? A jo, mám nápad. Nevezmám to greplem? Jo, třeba. Jsem zahaknu. Okay. Okay, je to tam. Jsem já to? Já nějak s tím greplem umím, hele. No tak půjdem asi do nejvyšší věže a tam se podozvídem. Zkusím to odsud. Počkej. Jo, jsem tam. Počkej, já taky? A, tak to je ten meč. Tak, beru ho. Můžu zničit ten diamant. Mám. Jsou to... Já vyhodím ty střepy z něho, radši. Nebo chceš si to nechat? Jo, třeba. Jo, tady máš polovinu, já si to taky nechám. Vypadá to docela pěkně. Tak jo. Tak tohle asi bude konec z tyho cesty. Pokud se nenajde ještě něco. Jestli se najdou nějací lidi, kteří přežili. No. A... Jakože podle mě z těch zombíků se stali normální lidé. Myslíš? A tak když jsme zničí ten kámen. Tak nemá si gautu už. Máš parašut? Jo, mám. Tak, pojď. Počkej, já půjdu na tamtu věž.
jsem tu. Děkuju. Já taky. Děkuju. Mám nápad. Co udělat s tím mečem? Sice v tomhle městě nikdo není, nikdo ho neuvidí. Ale uděláme to tak jako tak. Pojď. Prodáme ho třeba do muzea. Co to bylo? Slyším auto. Jdu se pro jistotu kouknout a přiložím do ohně. Furt tam jsou nebo ne? Tyjo, tak... To jsem jinak, tyjo, smyknul. Jsi dobře dechnul, hele. No, ano. Mě musíš naučit potom. Tak. Kam teďka půjdem? Nevím, au! Čeku, běž, utíkej! Dobré. Ohně mě netrefí. Ohni! Hej, řekni mi, co tu hledáte. Ed. No, snažíme se najít přeživší. A pohyb! No, dobrý, nemusíš mě tak mlátit. A ta otázka. Jaká? Kde je můj bratr? Kdyby jsme ho nějakém bratrovi tvém věděli, tak bychom ti to řekli. Tady. Jacob. Ano. No, nechci se mi o tom mluvit, ale je to tvůj bratr, takže ti to řeknu. Jacob... Ale dělej do klece. Dobře. Popravdě Jacob... Kudma! Popravdě Jacob umřel. A jak? V podstatě, snažil se něco vylézt, pak okousl zombík a on spadl. To je milý to. Vyspí se dobře. No dobře, ale řeknu ti to tak. I když je tvůj bratr mrtvý, byl to dobrý člověk. Máš štěstí, že jsi měl takového bratra. Děkuji. Nemáš zač. Zadu, když tak. Jo. Tak, čas, já zkontroluji často. A nový brnění a zbraně, super, tak to jo. Ale počkej, jo, dobré, my s tím, jak pojedeš, tak já si obvážu, nebo tam nějaký ten obváz. A... Dobré, já si počkám. Proč jsme zastavili? Jsi nějakou pořádnou akci? Jo. Tak si toho zapalováš, co je v čase a tam opomáš to překvapení. Jo. A dokonce jí ti vypuštění, že jsou. A ne.